Co ty máš navíc jako záchranář? Překážu hlavu, ne? Já? Překážu máš všechno navíc, furt to samý, jo? Furt to samý. Furt to samý, jo. A kde máš rum? Jo, tady jsi horský záchranář. Tohle není dobrá pozice. Tak. Píši ho k sobě, nemusí se zachraňovat. Vlastně časově je to stejný, jako ten výstup. Tak, teď si k němu musím... No a to by mě zajímalo. Takže jelikož na dožánu, tak si ho napřítáhne. Tak si ho nějakým způsobem zachytím. Jo. Nebo bych chtěl někoho dole... A sladem tě přitáhne. No to máš helmu. Ty vole, kopnu. Roupy, ho. Tak, mám ho, jo. Takže teď bych si ho pojil v sobě. Na to mám tady takovou smyčku. Koleno v podbradu. Tingu, Tingu. Udělej o... Tak. Aby ti nezapadl jazyk, pozor. No tohle to... Mám zapadl jazyk. No, no tak to nevím, jestli mi je rozdejchal, vole. Zvládne mě. Doteď mi nic nebylo. Takže takhle si ho zavěsím do tohleto voká, vidíte to všichni. Tohleto svým způsobem můžu zrušit. Nepotřebujeme tady vůbec. Že už je s tebou, paníčku. Pozíčku, to se mi líbí. To máš to bohu. Takže jasný, no to kámo. Já jsem bundlal v noze, že? 15. Budno, jdu si. Představuj si brunetku. Mínku. Co? Blondínku. Jak míno, blondínku. Má doma hraní oko. Ano. Jo? Brzdou mu necháš, jo? By ti něco tlačilo, tak King dostal výplatu. Teďko musím zvýšit tření, chlapi, jo? To je vlastně... Tření, King. Tření. Víš? Využít tadyhle tu karabinu, co tady má. Tak, zvýším tření to proto, kdybych to držel jenom rukou dolů, tak bychom se rozjeli velmi rychle, jo, a nezastavili. Takže já vyzkouším slaní. Ochotně, já bych ho dal až na zem radši. Tak a podívejte se, já teďko můžu, ne, sej si to, sej si furt. Já můžu to odejít. Jenom do černý 12 trojku. A on je furt jištěnej v tom ostroji, jo? Takže tohle to taky můžeme zrušit. A teď si představte, sjedeme k nějakému stožáru, kde je ta pata zabetonovaná, ale kolem toho, protože se to opravuje třeba, jo, předělává se ty betony okolo, tak je tam třeba bordel, je tam díra, je tam voda v tom, je tam výkop, přesně tak. Takže tohle to tak můžeme zrušit a jeho můžeme přes tu díru dopravit, nebo tam nějakou jinou propastí je, nebo je tady nějaká konstrukce složitá a můžete ho odtáhnout prostě někam stranou. Ještě, jo, ještě tady možnost jak spadnout. Takže s tím teď můžete manipulovat do strany. Pomohl ho. Jo, můžete ho prostě někam dostat. Jo? No, takže takhle dostat dolů člověka lze.